No, kde to se koupí? Kamerunský. Kamerunský. Oni vlastně nemají oni mají. Hele, ty černé. Kozinky. Kozinky, blaně. Ano. No. No. Teďka bude být. A jak to hezky to, ale. Na to taky nepřišli. Oni kozy nejsou hloupí, že? Ne. To je málo pro tebe, jo, aha. Ty růžky malinký, jak to má. No, nekrásná. Já si myslím, že Davida. David, David si práci. David si práci.